team at Anchor League for the pit stop Rebel Cliff Diving World Series. I love to be competing, but I have an injury on my foot. The competition is going to be great, so let's watch it. Finále postupovalo jenom 6 lidí a já jsem měl 8,5 devítky, takže tím pádem jsem šel do toho finále ze čtvrtý pozice. Ale fakt jsem musel mít ty devítky. No a v tom finále to dopadlo tak, že ten poslední skok byly hrozný chyby. Kluci udělali takovouhle chybu, co prostě nikdy neudělali, takže fakt to bylo asi, že tím, že jsme dali nejvíc energie do toho předposledního skoku, tím, aby jsme se dostali do finále, a pak už to bylo takový jako vypuštěný, ale myslím, že nikdo nechtěl vypustit. A já jsem taky udělal chybu tím, že jsem se navrutil do skoku, takže už jsem, já jsem tušil hned po tom mém skoku, že třeba budu jenom šestý. Já jsem říkal, tak to jsem podělal, budu šestý, a najednou koukám, a byl jsem na prvním místě s tím osobným pořadí. A už pak už jsem viděl, že už teda můžu být třetí, no, a takže z třetí místa jsem hrozně šťastný. You know it's kind of hard just to get along today. Our subject is do you feel ready to win this competition here? After my first dive, I'm quite happy. I've always had problems with my easy dives, but to have a good start, I feel confident. Takže ještě raz gratulujem k třetímu místu úžasnému. Tvoje pocity nám můžeš sdílet teraz trošičku z celé soutěže, ako se ti tu páči. Tak konečně tady bylo dobrý počasí. To se moc nebejvá na závodech, jak Red Bullu, když jezdíme na závody, protože hodně fouká, nebo třeba prší, ale už na závodech pak se to vyjasnilo, takže to bylo dobrý. Jenom trochu byla zima, jenom díky lehkému vítru, ale jinak v pohodě. No a ke skokům,
kdybych to měl takhle celkově vzít, tak první den jsem se umístil na 6. místě. Další skoky dva, co jsme měli, tak byl další jednoduchý skok, který se mi povedl na 8,5 bodu, což je taky hodně dobrý. Ten třetí skok, jak to už bylo takový obtížný, to už patřilo mezi obtížné skoky, to už každý tam dával ty svoje těžší skoky. To bylo nás 13 a od 10. místa do 1. místa každý zabíjel ty skoky tak, že vůbec nevystříkla voda. Málo času, jak se ti páčí? Co, tohle? No super, právě mám v plánu, že sem přijedu a zajezdím se tady na horách. Ještě by nás zajímalo, že jak jsi dostal vlastně k tomuto športu? Jo. Já jsem závodní skoky do vody v Podolí, v Praze. Předtím jsem dělal plavání, gymnastiku a od 11 do 15 jsem skákal do vody. Pod 15 jsem to nechal. Jako každý mladý kluk, když chodí na střední školu, už se chce jenom bavit, už ten sport, jakmile vidí, že už prostě ty trenéři do tebe nejdou a je to už takový povolenější a zjišťuje, že ten okolní svět je před tebou hrozně moc vepředu a ty jsi prostě furt pozadu a jenom se plácáš do té vody a furt si dáváš placáky, bolí to, tak si řekneš, tyjo, tohle už nechci zažívat každý den, prostě kde se mám trápit a nic z toho není. Prostě ty lidi tam nepřijdou ani na ten bazén, aby tě podpořili, takže jsi tam prostě jakoby sám a trénuješ si sám pro sebe. V 16 jsem se zúčastnil jedných závodů v Čechách, říká se mu tomu high jump, jsou to extrémní skoky do vody, kde byla 10 metrů a 7 metrová houpačka, která tě vynesla do 7 metrů. Tu houpačku jsem, myslím, že jsem vyhrál. A tam jsem si uvědomil, že mi ty skoky chybí a že když se pořádá takováhle soutěž, že vidím, kolik lidí tam na to přijde vůbec a jak je to baví, takže je to takový prostě extrémní, takže jsem si řekl, dobrý, tak se zase vrátím k tomu sportu a začal jsem trénovat sám na vlastní pěst, tak se říká. A do Red Bullu se stalo úplně náhodou, to 2008 nebo 2009, kdy jsem se zúčastnil jedních závodů z 28 metrů, kde mě pozvali právě se vůbec zúčastnit těhle závodu a tam se mě všiml Orlando Duke, ten mě pozval na závody v Red Bullu a už se toho tam snažím držet a nepustím se toho. Pozdravuji extrémní příznivce Bank SK, tady Michal Navrátil přímo z Malčezine, Itálie. Čau!